Vítám vás na elektronickém kurzu modelování v OpenSkedu na kanálu Zítech. Moje jméno je Michal Altair Valášek a budu vaším průvodcem. Co je OpenSked? OpenSket je software pro 3D modelování, ale nepředstavujte si pod tím něco, v čem se dělají efekty v nejmodernějších hollywoodských trhácích. Je to spíš pro technické modelování, typicky se používá pro modelování věcí, které se pak budou tisknout na 3D tiskárnách. Je to open source software. To znamená, že je zdarma dostupný včetně zdrojového kódu a je multiplatformní. OpenSCAD funguje na Windows, na Macu, na Linuxu a pro všechny tyhle ty platformy si ho můžete stáhnout na www.openscad.org. OpenSCAD se od jiných modelovacích programů liší zejména tím, že v něm model nekreslíte vizuálně, ale že ho programujete. Pomocí programového kódu se vytvářejí základní geometrické tvary, jako jsou třeba kvádry, válce a podobné věci. A potom je můžete různým způsobem kombinovat, spojovat dohromady, odečítat, vytvářet jejich různé slepence a pomocí toho vytváříte ten model, který je tedy složený z těchto základních tvarů a vy s nimi potom můžete jakoliv pracovat. Hodí se zejména na technické modelování, to znamená různé krabičky, mechanické části a podobné věci. Dále pak na parametrické a matematické modelování, co to znamená? OpenSCAD funguje na bázi zdrojového kódu, který má nějaké proměnné takže vy můžete pomocí proměnných určovat například rozměry toho modelu, ale nejenom to, vy můžete pomocí proměných určovat i jak se ten model má chovat, co má být jeho součástí, co ne a podobně. To je to parametrické modelování. Matematické modelování potom znamená, že pokud máte tvar, který je vyčíslitelný nějakým matematickým vzorečkem, nějakou funkcí, tak můžete tuhleto funkci poměrně snadno implementovat v OpenScadu a e, vytvořit tak odpovídající model. Dále pak se OpenSCAD hodí na dávkovou tvorbu personalizovaných modelů. Pokud máte modely, které jsou stejné, ale ne úplně, jsou si velmi podobné, ale mají třeba různý text nebo se v drobnostech liší, pak je OpenSCAD věc, která se vám bude náramně hodit, protože můžete automaticky dávkově vygenerovat ty modely tak, aby všechny tyhle ty věci podporovaly. Na co se naopak nehodí, jsou různé organické tvary, figurky, zvířátka, lidi a podobné věci. Na to se OpenSketch použít v podstatě nedá a e, i pokud dá, tak poměrně komplikovaným způsobem. V konečném důsledku ale o tom, jestli je OpenSket pro vás vhodný nebo ne, rozhoduje vaše nátura, váš způsob uvažování. Pokud jste zvyklí uvažovat v kódu, pokud jste třeba programátoři, pokud jste zvyklí uvažovat jaksi v intencích těch základních geometrických tvarů a jejich interakcí, tak se vám bude OpenSket náramně hodit. V případě, že dáváte přednost spíš vizuálnímu návrhu, pak OpenSket asi není pro vás a bude asi lepší, když budete používat něco jiného. Toto školení je vám k dispozici pomocí systému Altairis e-learning a je k dispozici zdarma a je určeno pro začátečníky i mírně pokročilé. Pokud jste OpenSket nikdy nepoužívali, nic o něm nevíte, tak vám ukážu, jak s ním začít a ukážu vám samotné základy. Pokud OpenSket už nějakou dobu používáte, tak se tady možná dozvíte něco, co jste ještě nevěděli a prohloubíte a utřídíte si své znalosti tohoto systému. Jedná se o kombinaci výkladu a praktických cvičení. Kromě těchto videí máte k dispozici i hands-on laby, kde máte krok za krokem ukázáno, co máte dělat, všechno si můžete vyzkoušet a najdete tam nějaké další dodatečné informace, které v těch videích nejsou. Vše si můžete stáhnout a interaktivně procházet na našem systému Altairis e-learning. Zaregistrujte se na adrese go.zitech.cz lomeno Registrace je zdarma, nevyžaduje žádné osobní údaje a získáte k těmhle videím tu sadu cvičení a budete si všechno moci vyzkoušet jednoduše podle návodu, který tam je. Než se podíváme na ten OpenSCAD jako takový, tak ještě jedna poznámka k editoru textu. Protože součástí OpenScore je vestavěný textový editor. Ten ale podle mého názoru není příliš schopný, protože jednak má jenom velmi základní funkce a jednak jeho klávesové zkratky občas kolidují s českou klávesnicí. Takže se pokusíte napsat nějakou zvláštní závorku a ono vám to udělá něco úplně jiného. A bohužel to nejde změnit. Co ale můžete udělat, je nahradit ten vestavěný editor kódu nějakým vlastním. Pokud používáte cokoliv, s čím jste spokojení, tak to používejte i nadále. Pokud nemáte žádný svůj oblíbený editor kódu, pak vám doporučuji, abyste si vyzkoušeli Visual Studio Code. Visual Studio Code je open source editor od Microsoftu, který je také multiplatformní, také je dostupný pro všechny ty platformy zdarma a je volně ke stažení na code.visualstudio.com. Sám o sobě ten editor mnoho neumí, ale existuje pro něj obrovské množství pluginů, které podporují celou řadu různých jazyků a platform. No a jedním z těchto těch jazyků je taky jazyk Sket, který se používá v OpenSCADu. Takže vám doporučuji, abyste si nainstalovali extension, která se jmenuje OpenSCAD. Poté, co tak učiníte, tak budete mít k dispozici syntax highlighting pro ten programový kód a e, nějaké funkce navíc. Tak to vypadá, nebo tedy může vypadat uživatelské rozhraní programu OpenSCAD. Pojďme se podívat na jednotlivé jeho části a představit si je. Levou polovinu okna zabírá zdrojový kód toho modelu v OpenSCADu. Je to editor, poměrně jednoduchý, podle mého názoru málo schopný, ukážeme si, jak ho nahradit něčím lepším, nicméně zde můžete psát kód a pracovat s ním. V pravé části nahoře je potom vyrenderovaný model, v tomto případě náhled modelu, se kterým můžeme různým způsobem manipulovat, zvětšovat si ho, zmenšovat, posouvat a podobně. V pravé dolní části je potom konzole, to znamená výpis informací, které vám OpenSketch chce sdělit. Typicky se tam vypisují chybové hlášky, informace o tom, že se něco rendruje nebo vyrendrovalo, případně zprávy, které vy sami si do toho programu zadáte, že se tam mají vypisovat. Pojďme se teď podívat na práci s modelem v tom pravém horním okně. Pomocí levého tlačítka a pohybu myši můžete modelem různě otáčet. Můžete se podívat, jak vypadá ze spoda, ze zhora, z jednotlivých stran a podobně. Pomocí pravého tlačítka myši a pohybu potom modelem posunujete. A pomocí kolečka myši můžete zvětšovat a zmenšovat ten model, nebo lépe řečeno spíše přibližovat a oddalovat ten model. Tímto způsobem si můžete nastavit jakýkoliv pohled uznáte za vhodné. Pod tím oknem se zobrazením modelu je panel nástrojů, který vám nabízí základní funkce týkající se především toho náhledu. První tlačítko, krychlé s dvěma šipkama doprava, slouží k vygenerování náhledu. Můžete to udělat pomocí tlačítka F5, anebo zapnout, že se to má po každé změně udělat samo automaticky. A uvidíte tam nahrubo vytvořený náhled toho modelu. Takto vytvořený náhled nemusí být úplně přesný. Můžou tam některé věci chybět nebo mohou být vykreslené špatně. Je to opravdu jenom rychlý náhled, abyste rychle věděli, co jste vlastně vytvořili. V případě, že chcete vidět opravdu vyrenderovaný model, tak k tomu slouží druhé tlačítko Render. Rendrování tohoto typu může trvat výrazně déle, zvláště u složitějších modelů může trvat třeba desítky sekund nebo i minuty. A tenhle ten model vyrenderovaný už je úplný. Ten by neměl obsahovat žádné chyby zobrazení, měl by obsahovat všechno, co potřebujete. Nicméně neobsahuje třeba barvy, na rozdíl od toho náhledu, protože barvy se ukazují jenom v náhledu, nikoli v tom výsledném modelu. Nemusí vás to ale příliš mrzet, protože ten výsledný model typicky budete exportovat do formátu STL, který informaci o barvách udržovat neumí taky. A ostatní neumí ani využít a 3D tiskárna. Takže ve chvíli, kdy e, vytvoříte render, nikoliv jenom náhled, barvy se ztratí, ale je to naprosto v pořádku a ničemu to nevadí. Další skupina tlačítek slouží ke zvětšování a otáčení modelu. Máte možnost si tady v tom prvním použitím toho prvního tlačítka zobrazit celý ten model. To znamená, nazumuje se to tak, aby se to právě vešlo do okna. Další dvě tlačítka jsou lupa plus a minus, takže můžete klikáním na ně zvětšovat a zmenšovat pohled. Je to jako kdybyste točili kolečkem myši. Další tlačítko se šipkou udělá reset view, to znamená zobrazí to v takovém tom standardním pohledu, který vidíte zde, to znamená, když si ten model nějak divně natočíte vzhůru nohama a chcete ho srovnat, tak si můžete tímhletím tlačítkem všechno zresetovat do původní podoby. Při otáčení se vám zde v levé dolní části ukazují pojmenované osy. Modrá osa Z, která standardně vede nahoru, osa Y, která je zelená a vede do hloubky a červená osa X, která vede doprava. V okamžiku, když s tím budete otáčet, tak se vám bude otáčet i ten seznam os, takže se byste se měli vždycky dokázat orientovat. Další sekce potom nabízí nějaké standardizované pohledy z různých stran. Takže tady se můžete podívat z pravé strany, ze zhora, od spodu, z levé strany a ze předu a ze zadu. To se vám hodí, když vytváříte nějaký model, který chcete prohlížet z těch normalizovaných stran, protože třeba víte, že to má nějak vypadat z nadhledu, nebo hodí se vám to modelovat z nadhledu, tak místo toho, abyste se pečlivě snažili myší to nějak srovnat, tak si prostě kliknete na patřičný z těch předdefinovaných pohledů a víte, že to vidíte úplně přesně. Další skupina tlačítek vám umožňuje přepínat mezi perspektivou a paralelní projekcí nebo ortogonální projekcí. Ve chvíli, kdy použijete tu výchozí projekci, tu, tu perspektivu, tak to vypadá přirozeně, ale ty míry jsou reálně zdeformované. Paralelní projekce naopak působí na první pohled zdeformovaně, pokud se na to nedíváte úplně. Uh, úplně přesně uh, paralelně se stěnami toho objektu, ale zase je naprosto přesná právě při těch pohledech z těch normalizovaných úhlů. Takže tady vidíte vlastně půdory z pohled ze zhora v té paralelní projekci. Ve chvíli, kdy zapnu tu perspektivu, tak je zdeformovaná. Když zapnu paralelní projekci, tak mi tady vychází přesný obdélník toho domečku, ale zase to ztrácí jakoby tu, tu plasticitu, kterou mi nabízí ta perspektivní projekce. V praxi se budete pravděpodobně mezi těmito dvěma projekcemi přepínat podle toho, která se vám bude zrovna hodit pro tu aktivitu, kterou právě vykonáváte. Poslední sada tlačítek vám umožňuje zapnout a vypnout zobrazení os, protože možná třeba budete chtít ten model vyexportovat tak, jak bude vypadat, aniž by vám tam překážely ty osy. Dále pak další tlačítko zapíná a vypíná zobrazení měřítka, protože když si ho zapnete, tak se vám na těch osách budou ukazovat jednotky. Záměrně neříkám jaké, protože OpenSCAD a STL formát v sobě nenese informaci o použitých jednotkách. Vy říkáte, že něco je jednu jednotku velké a jestli ta jednotka je milimetr, centimetr, palec nebo míle, to záleží na další interpretaci. Takže vám to tady bude ukazovat um, na té ose pravítko s jednotkami. Já obvykle používám, no obvykle se používá, že jedna jednotka je jeden milimetr, ale v žádném případě to není nezbytné. No a poslední věc, poslední tlačítko vám dokáže ukázat hrany toho modelu, zvýraznit v tomto případě žlutě hrany toho modelu. Vidíte tady mimo jiné, že OpenSCAD jako spousta 3D modelovacích programů neumí pracovat s křivkami, takže když uděláte nějaké zaoblení, tak se vám to ve skutečnosti udělá jako pravidelný N úhelník a rozseká se to na sbírku rovných úseček. Takže pomocí tohoto panelu nástrojů můžete renderovat, pohybovat s modelem a měnit zobrazení této části. Další panel nástrojů se nachází tady nad tím editorem zdrojového kohodu. Máte možnost si vytvořit nový soubor, otevřít, uložit, to je v celku jasné. Máte tady andu, readu, odsazení, eh, odsazení bloku tabulátorem doprava, doleva. A máte tady zopakované tlačítko pro preview. Preview můžete vykonat také tak, že zmáčknete klávesu F5. Pro render, to je klávesa F6. Export do STL, což vám zařídí klávesa F7. A pokud si to patřičným způsobem skonfigurujete, tak si můžete rovnou tlačítkem F8 poslat ten model na tiskárnu. Pokud má síťové rozhraní, tak si ho můžete takovýmhle způsobem vytisknout. Nahoře se nachází standardní menu, kde najdete všechny ty příkazy, které jsem zmiňoval, že jsou v toolbaru. Je tady taky možnost nastavit si preference, můžete si nastavit třeba barevné schéma. Výchozí je tady to žluté cornfield, ale můžete si vybrat i nějaké jiné, které vám bude lépe vyhovovat. Je to jako v podstatě dost na vás. Nemůžete si to editovat přímo jako barvičky, jaké byste chtěli, máte na výběr jenom z předdefinovaných, z předdefinovaných barev. Tady si můžete nastavit parametry toho textového editoru. V sekci 3D print si můžete nastavit připojení na 3D tiskárnu, abyste mohli eventuálně přímo dát vytisknout to STL. -ko. Advance vám umožňuje pokročilejší nastavení. V Axis můžete používat nebo můžete nastavit třeba 3D joystick nebo, nebo jiná podobná zařízení, abyste mohli tímhle tím způsobem ovládat ten model. A Buttons vám umožňuje nastavit si, co mají dělat tlačítka na Tlačítka na tom ovladači, eventuálně připojeném. Předpokládám, že asi standardní. Předpokládám, že asi nebudete mít nějaký speciální ovladač, který byste chtěli s OpenScadem používat. Pokud ano, tak si to tady můžete vhodným způsobem nastavit. Já osobně ten editor, který je součástí OpenSkedu, nepokládám za příliš dobrý. Navíc má ještě tu nevýhodu, že klávesové zkratky, které nejdou změnit, kolidují s některými eh, hmaty na české klávesnici pro psaní třeba složených závorek a podobně. Takže já vám doporučuji, abyste si ten vestavěný editor zavřeli. Můžete to udělat buď tím, že kliknete tady na ten zavírací křížek a nebo View a Hide Editor takovým způsobem si schováte všechno, co, všechno, co tam nepatří. Nebo schováte si ten editor. Zaškrtněte si Automatic Reload and Preview, což znamená, že pokud v nějakém externím programu modifikujete ten soubor, tak se automaticky provede preview, nebo automaticky se znovu načte ten soubor a zobrazí se preview, vyrenduje se preview. No a potom můžete používat nějaký jiný editor. Já s oblibou používám pro tyhle ty účely Visual Studio Code, což je bezplatný open source editor od Microsoftu. Můžete si ho stáhnout z webu Microsoftu a instrukce k tomu dostanete v následujícím labu. Má mimo jiné i podporu pro OpenSCAD, když si necháte vyhledat v extensions um, add-in tak si ho můžete nainstalovat a v takovém případě se vám tady bude ukazovat syntax highlighting a podobné věci. Já doporučuji dělat to takovým způsobem, že si na jednu půlku obrazovky dáte OpenSCAD, na druhou půlku obrazovky Visual Studio Code a Můžete si tady editovat ten zdroják a ve chvíli, kdy provedete nějakou změnu, já třeba tu šířku udělám, že bude 45, a uložíte, dáte si Ctrl S, tak se vám to tady vpravo hezky okamžitě přerendruje. Můžete si dokonce ve Visual Studio Code nastavit i autosave. Takže nebudete muset ten soubor ukládat, protože pokaždé, když provedete nějakou změnu, já to tady vrátím zpátky na čtyřicítku, tak se vám to během chviličky automaticky uloží a tím pádem se automaticky přerendruje i ten skedový náhled. Ideální samozřejmě je, když máte dva monitory, na jednom monitoru máte zobrazený zdrojový kód, na druhém monitoru máte otevřený ten OpenSket a e, můžete vidět, co přesně děláte. V případě, že máte dva monitory... Je to ideální. V případě, že máte jenom jeden, tak to můžete vyřešit tak, jako já teď. To znamená, jeden si nadokujete doleva, druhý si nadokujete doprava a máte vyděláno.